Dobrý den, jsme v základní škole Zelenči. Půjdeme se podívat do vyučovací hodiny do 7. třídy na hodinu angličtiny, kterou povede paní učitelka Anna Preclíková s paní asistentkou Jaruškou. Je to třída, kde jsou i ukrajinští žáci, to znamená žáci z OMJ, tak i děti s podporou, a uvidíme, jak funguje nastavování třídních pravidel a práci se třídou, třídním managementem. Ahoj. Ty máš připravenou hodinu angličtiny v 7. třídě. Můžeš mi říct, co je cíl té hodiny a jak to máš připravený, co bychom mohli všechno vidět? Připravila jsem hodinu, která je startovací hodinou k nové lekci, s tím, že vlastně téma je oblékání. To znamená, to téma primárně je zaměřeno na slovní zásobu, jednak budeme opakovat slovní zásobu stávající, ale zároveň na tuto slovní zásobu navážeme a budeme rozšiřovat. A co se týče stavby té hodiny, tak vlastně jsem se snažila tu hodinu poskládat tak, aby vlastně v hodině děti procvičily téměř všechny svoje skills, ty dovednosti, které používají v angličtině. Takže tam máme poslechové dovednosti, máme mluvení, plánuju video zařadit a samozřejmě hru. Jo, do toho vlastně procvičují abecedu, do toho procvičují přítomný čas prostý, do toho procvičují mimoděk, vlastně správné používání třetí osoby a tak podobně. Psala si mi, že v té třídě jsou dva žáci s podpůrným opatřením a tři žáci s odlišným mateřským jazykem. Jak plánuješ ověřovat, že tito žáci rozumí zadání, který máš pro ně připravený? V rámci hodiny, kde máme žák nebo kde pracují se žáky s OMJ, anebo vlastně děti, které mají podporné opatření, tak se doptávám na porozumění a dětem jsem připravila kartičky se smajlíky, kdy vlastně pracují a otáčejí kartičky. Pokud něčemu nerozumí, tak vlastně na mě ukáží smajlíkem s palcem dolů, anebo naopak, pokud je jim všechno srozumitelné a všemu rozumí, tak nechávají smajlíka s palcem nahoru. Případně někdo si vezme buď kartičku vlastně jenom otáčí na lavici, anebo pokud chtějí, tak na mě smajlíkem zamávají. Tenhle nápad se mi velmi líbí, protože v té 7. třídě jsou děti citlivé na to projevit nebo poukázat na, řekněme, svůj handicap nebo na to, že třeba mají obtíže v tom anglickém jazyce, tak tímhletím způsobem vlastně, aniž by dali vědět, kdy v jakém momentě té angličtině nerozumí, tak vlastně si mě mohou přivolat nebo paní asistentku a dopomůžeme s porozuměním nebo s tím prvním krokem a tak podobně. A co se týče samotné práce v hodině, tak vlastně po každé aktivitě se snažím s dětmi zařazovat takové porozumění nebo vyhodnocení jejich ověření a zase používáme klasiku palec, všechno mi bylo srozumitelné, bylo to jednoduché nebo tak, anebo úplně totálně jsem nerozuměl, potřebuju více pomoc, a pro mě to je potom signál, že teda vnímám, že žák má výukový problém v té dané oblasti a na to se potom zaměříme. Stejně tak to vnímá vlastně asi i paní asistentka, kterou uvidíme v hodině, takže když vidí smajlíka otočenýho palcem dolů, tak ví, že má pomoc, anebo dává tobě signál, aby si pomohla. Výborně, děkuju moc. Ještě by mě zajímalo, vy máte tady nastavený školní očekávání, hodnoty a pravidla. Vidíme je tady různě po škole. Jak s nimi pracuješ při té hodině, nebo jak máš plánu v této hodině s nimi pracovat? Ve svých hodinách používám aktivně nastavená celoškolní očekávání, protože mi pomáhají v práci. Pomáhají mi získat klid na práci, nejenom pro mě, ale vlastně pro děti samotné, protože oni se potom lépe učí, jejich pozornost je lépe soustředěná na výuku angličtiny a neroztylují se, nevykřikují a tak podobně. A v podstatě ve svých hodinách pravidla využívám tak, že jednak na začátku školního roku s dětmi připomeneme, o čem jsou ta pravidla, jak to vypadá a především proč to tak je. A v těch hodinách potom pravidla třeba si dám na tabuli, připomeneme si pravidlo, ukážeme si to pravidlo, o čem je třeba ten respekt, že se hlásím, když potřebuji něco říct, takže projevím respekt ostatním spolužákům, že je nechám poslouchat učitele, ale zároveň respekt učiteli, že ho nechám pracovat.
A rozumím tomu správně, že při angličtině využíváš v angličtině ta pravidla a když děti tomu rozumí, tak o tom mluvíte anglicky, pokud ne, tak to dovysvětlíte česky, aby opravdu rozuměl každý a věděl, k čemu se zpětně odvoláváte? Ano, já se snažím a v podstatě filozofie je mluvit v hodinách pouze anglicky. Ovšem jsou určité oblasti, kde je potřeba přeložit, kde je potřeba doptat se na porozumění a dělám to tak, že vlastně pokud děti vlastně, a i co se týče zadání práce, přečtou zadání práce a přeloží pro ostatní. A já mám jistotu, že vlastně i děti, které třeba mají potíže ve sluchové oblasti, mohou mít potíže s porozuměním, nebo třeba děvčata z Ukrajiny, nebo naše žákyně z OMJ, tak mám jistotu, že v té češtině to tam zazní, aniž bych já to musela opakovat. Jo, takže vlastně ty děti do toho zapojím a to též platí i při těch pravidlech. Že opravdu pravidla, která tady máme, tak nejenom, že si vysvětlujeme anglicky, ale vlastně i v češtině si je probereme. Super, děkuju moc. Teď jsme vlastně probrali ty základní věci, které patří do toho třídního managementu. Ještě mi tam chybí jedna věc, o které bych chtěla se zmínit a budu ráda, když to v té hodině uvidíme. A to znamená pozitivní podpora toho, co chci, aby se v hodině dělo. Jak máš rozmyšlenou pozitivní zpětnou vazbu těm dětem? Pozitivní zpětnou vazbu dávám v podstatě, snažím se okamžitě, ať už je to třeba mým gestem, jenom že ukážu palec, že to je super, nebo pochválím tedy verbálně, takže it's perfect, it's okay, yeah, well done, excellent work, nebo jednoduše pochválím. Teď se mi líbí, jak jsi to udělal, teď se mi líbí, že dodržujete jako třída nastavená pravidla a opravdu snažím se zaměřit právě na to, co se daří a na to pozitivní. S tím mě teda ještě napadá, znamená to, Aničko, že vůbec jako se nevěnuješ negativním věcem, že když se děje něco jako špatného nebo ošklivého, tak se k tomu otočíš zády a dáš pozitivní zpětnou vazbu, nebo jak pracuješ s tím negativním, protože to může být argument učitelů? I to negativní patří do naší práce, ale v podstatě říká se, že zhruba 8krát bychom měli pochválit na 2 třeba kritiky, když to tak řeknu, na 2 negativní zpětné vazby. Ani nevím vlastně, jak teďko odpovědět na tu otázku, ale určitě to není tak, že bych nebyla přísná, nebo že bych si zakázala používat negativní výrazy nebo reagovat na tu negativní zpětnou vazbu. Ale zrovna třeba tahle třída, ve které mám připravenou hodinu, tak vlastně se mnou na těch pravidlech pracuje už 2. rokem. To znamená, že mi vlastně třeba zrovna v této třídě těch negativních věcí, které zdržují tu výuku a rozptylují tu výuku, tak máme minimum. Jo? Tím, že už ty děti opravdu jsou naučené a pracujeme a chválíme. Takže nás to vlastně vrací k tomu, co si říká, že ti to usnadňuje práci. Není to tak, že byste se nevěnovali negativním věcem, ale děti ví, co mají dělat, jak to mají dělat. A zároveň, pokud se objeví něco negativního, tak ví, jaký bude důsledek a co udělat jinak. A teď mi ale napadá, Verčo, jedna věc, kterou bych ráda zmínila. Patří to k tomu, že je naprosto přesně znát, když jdu učit do třídy, do jiné, kde se třídou pracuje pomocí těch pravidel, anebo ta třída je, řekněme, taková ještě méně zpracovaná, méně obdělaná. To znamená, ta třída, která je méně přivyklá těm celoškolním očekáváním, tak samozřejmě tam ty moje upomínky a takové ty reakce na ty negativní projevy jsou tady bohužel častější. Byť se snažím stále podporovat a být vlastně pozitivní a chválit a poukazovat na to očekávané chování. Ale vnímám, že je velmi potřebná součinnost ostatních pedagogů. Že to není jenom o mé hodině, ale že my jako pedagogové v té třídě jsme tým a tam je opravdu potřeba, aby ten tým pracoval dohromady a měl podobné uvažování, opravdu, když to tak řeknu, vyžadoval podobné věci od dětí a pracoval s nimi podobně. Super, děkuji moc, už se těším na tu hodinu, co uvidíme a uvidíme, co uvidíme. Dobře, děkuji. So, hello everybody. So, people, we start with our classroom rules. Can any one of you remind our classroom rules? You can say it in Czech if you do not know it in English.
So which classroom rules we need to follow? Matěj. Respektovat se. OK. What does it mean, respektovat se? Třeba, že se přihlásit, když... Perfect. OK. Vyvoláte třeba. Mm-hmm, perfect. So I raise my hand when I want to speak, okay? And I work well during the lesson and I work honestly. Poctivě pracuju. Thank you very much. A jenom připomínám, že vaše kartičky nám ukážou, jak jste na tom. Holky, když rozumíte, když je všechno OK, máte palec nahoru. Když byste nerozuměli se zadáním, ukážete mi kartičku. A poprosím vás vždycky, abyste mi dali vědět, jestli je všechno OK, anebo that you need help. Good? Next one, Dianko. Aha. Džíny, výborně, Mary. Teda Nastě, promiň. Shirt. Mhm. What's that? Košile. I know it's difficult. And now have a look at exercise 2. And I would like you to study the sentences and match them with pictures. No, popisy 1 až 9 a přiřad je... Ano, k obrázkům. Rozumíme, co máme teď udělat? Jo? Rozumíme? Is everything clear? Yes? Read and match. Tady máme písmenka. Jo, takže přiřaďte. I appreciate that you work honestly and that you are quiet. Thank you very much. Děkuju, že pracujete poctivě, že vlastně respektujete klid na práci, nejenom pro mě, ale i pro ostatní. Za to děkuju, jak krásně dodržujete vlastně ta naše třídní pravidla. So thank you very much for your work. So people, could you please tell me how the exercise was difficult for you? Was it easy? Was it so-so? Or was it terribly difficult? Oh, so for most of you it was quite good. So thank you very much. Good job. The task is to write down as many words as you can remember. And you have got only 1 minute. So now please write only bold words, okay, from the text. Teacher, can I tell you something? Yes, of course. It's so easy. But we need to what? But we need to be calm for the others, right? Okay. Thank you. And now count your words. Tell me how many words do you have, Metoděj? Say the number. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Perfect. You? 10. Oh, excellent. Marianko, how many words do you have? Count them, spočítejte si, holky, slova. 8. Good. 7. Perfect. 10. Yeah, so Matěj and Metoděj. Metoděj is the winner. Thank you very much, everybody. And your homework is to remember these words. I like the color pink, and boots are always good. So, was it easy or difficult to understand? Could you please show me again your thumb? Difficult? So-so, some of you, good. So, I ask Nelča to write number 1, Metod number 2, Nastya number 3, and Anetka number 4. So, write letters on the board, please. Okay, Metod is correct. And the last one is, is it A or I? Nastjo, I or A? Mm-hmm, it is not. So we need to write this answer. Yes, it's I. I know it's tricky one for you. I know. Mm-hmm, so it's I, yeah? So people, how many mistakes do you have? Show me. 1, 0, 2,
One, was it difficult for you? So-so. Shorts, perfect for a day at the beach. I like this sporty look. I'm into practical clothes I can move in. I like the colour pink, and boots are always good. Neříkej on, ona, abys to neměl, nedával jednoduché, ale řekni the person is wearing, takže ta osoba nosí. A my nebudeme vidět, jestli popisuješ holku nebo kluka. Good? The person is wearing jeans and the person has orange hoodie. Eliška. Ano. Okay, so the person has třetí osobu. Okay, so who will be the next? The person is wearing blue boots and black with white hoodie. Yes. Okay, so people, good job, good task. Co se nám dneska podařilo? Za co se chválíme v hodině? Co, za co se chválíme? Work. Matěj. Work. Aha, you worked well. Pracovali jste velmi dobře. Metoděj, za co se chválíme? Vydržíme ještě jednou, rychle to dokončíme. Za chování. Výborně, dodržovali jsme vlastně krásně naše třídní pravidla. Super. Anetko, za co se ještě chválíme? Za to, že jsme teďka udělali tu hru dobře. Výborně, parádička. Za co se ještě chválíme? Takže Metoděj říkal za pravidla, za dodržování. Výborně, byli jste aktivní, pravidla, nebáli jste se jít hrát. Najdeme něco, za co máme mračonka? A já se vám přiznám, že mi nic nenapadá. Já souhlasím s vaším hodnocením, že jste pracovali aktivně, krásně jste dodržovali vlastně naše třídní pravidla. A možná ten, kdo máte kartičku, tak mi můžete ukázat palcem nahoru. A vy ostatní, co nemáte kartičku, tak mi ukažte, how did you enjoy the lesson? How was it for you today? So-so? Okay. So-so. Thank you very much. So we did a really great job today. A myslím, že si zatleskáme. A já vám musím zatleskat, že jste byli skvělí. Aničko, tak máme po natáčení hodiny a já z té hodiny jsem nadšená. Opravdu moc se mi to líbilo. A teď bych chtěla slyšet tvoji reflexi, jaká ta hodina byla, jak se cítila. No, děkuju. Tak určitě to, že jsem stála před kamerou a vlastně měla jsem štáb v zádech, v uvozovkách, tak jsem z toho byla trošku nervózní, ale snažila jsem se to nedat na sobě najevo. Jaký mám pocit z té hodiny? Hodinu jsem přizpůsobila aktuální potřebě toho, co žáci potřebovali a tak, jak vlastně ta hodina se vyvíjela. Uh-huh. Já jsem pozorovala tu hodinu a byly tam všechny ty věci, které jsi mi psala nebo na kterých jsme se dohodli, že budou vidět, ať už práce s pravidly, kdy jsi měla na té tabuli. To se mi hodně líbilo i s ohledem na to, že vlastně děti, které přečetly si je anglicky, ta pravidla nebo očekávání, tak je přeložili pro ostatní a doptávali se nebo doplňovali, což mi přijde velmi jako smysluplný. A vnímala jsem, že i ty ukrajinští žáci rozumí těm očekáváním a pravidlům. Napadá mě k tomu, že když jsem tu hodinu viděla, tak ty žáci byli velmi klidní. Je tohle standardní hodina, že takhle jsou jako soustředění, tiší, pozorní? No, já bych řekla, Verčo, že tohle je výsledek práce s těmi pravidly, s těmi očekáváními. Protože já s touhle třídou pracuji už druhým rokem a když jsem mi převzala, tak jsem s nimi začala ta očekávání budovat, vysvětlovat. A v podstatě třídě jsem vysvětlila, jak je důležité
respektovat klid na práci. Neznamená to takové to hrobové ticho a striktní zákaz mluvení, to v žádném případě. Ale v podstatě jenom to, že když žák potřebuje něco říct a přihlásit se a něco říct, tak nevykřikuje neřízeně, ale v podstatě respektuje to, že se jednoduše přihlásí o to slovo. Takže to, že ta třída na tebe působila klidně, bych řekla, že je docela pozitivní aspekt, protože je vidět, že to funguje. Takže za ty 2 roky jste nejenom si nastavili očekávání, vysvětlili, ale i nacvičili v těch jednotlivých situacích, jak ve třídě, tak na chodbách, v jídelně, tak jak je to podle těch principů PBIS, kterými vlastně žije vaše škola. A tady jsme to jasně viděli v té hodině a mně se to moc líbí. A ještě mě k tomu napadá, když přišli ti noví žáci z Ukrajiny sem do třídy, myslíš, že jim to pomohlo, že věděli jasně, co se od nich očekává, že jste jim to vysvětlili, že i to jejich začlenění mohlo být proto jednodušší? Řekla bych, že ano, protože v okamžiku, kdy přijde žák z cizího prostředí, ještě z cizojazyčného prostředí a je v úvozovkách vhozen do vody a neví, co se od něj očekává, tak to může způsobit daleko větší stres. On už vlastně ten stres z té situace, ve které se ty žáci ocitli, byl velký. Takže to, že vlastně vědí, když to tak řeknu, jak se mají chovat a naopak, jak se nemají chovat, tak jim pomáhá pohybovat se v zóně bezpečí. A o to tady jde, že v podstatě děti, pokud jsou v klidu a jsou v pohodě, tak se dokonce i lépe učí, protože tam není stres a tak podobně. Takže tady jasně zaznívá, že to má smysl. No a tohle je vlastně to, jak já dětem vysvětluju, proč třeba je důležité se v té hodině sklidnit a naučit se to, že nevykřikuje jeden přes druhého na učitele, protože okamžitě musí něco říct. On v podstatě tím bere pozornost ostatním dětem a místo, aby pozornost byla věnována výuce angličtiny a řekněme slovíčkům a poslechu, tak v podstatě se tříští a ty děti potom se hůře učí. Má to vliv na jejich výsledky. A tak, jak pracujeme my tady, nebo jak pracuju já s dětmi, tak opravdu máme vyzkoušeno, že mají rádi ten klid. A možná ti ještě řeknu jednu věc. Já s dětmi dělám takovou zpětnou vazbu, třeba v pololetí nebo i na konci školního roku. Jim rozdám anonymně kartičky nebo papíry a napište mi hodnocení na mě. Napište mi hodnocení na mé vyučovací hodiny. Co byste mi rádi poradili do příštích hodin angličtiny? A velmi mě potěšila zpětná vazba této třídy z loňska, kdy napsali: paní učitelko, děkujeme, že jste nás naučila klid na práci. Moc dobře se nám pracuje. Máme to rádi. Takže se jako učitelé nemusí bát toho dostávat zpětnou vazbu od žáků. Možná, že to je motivace pro zlepšení práce a na tom budování společného díla, protože to není jenom předávání znalostí a dovedností, ale společná práce. Určitě je to společná práce a já vždy, když rozdávám papírky právě na tuhle tu zpětnou vazbu, která hodnotí, řekněme, tu spolupráci s dětmi během třeba toho čtvrtletí nebo pololetí, tak v podstatě přistupuju k tomu s respektem, protože já nevím, kdo co mi tam napíše. Nejsem si tak jistá tím, že tam dostanu 100% pozitivní feedback a jsem v podstatě připravená nad sebou přemýšlet nebo nad těmi hodinami. A proto to dělám. Takže pokud se mi tam sejdou pozitivní odpovědi, jakože děti jsou nadšené, baví je ta struktura, baví je to, že zařazujeme hry, tak jsem ráda a přijímám otevřeně vlastně i to, když někdo napíše, že by chtěl třeba jenom koukat na filmy. No a pak je samozřejmě pro mě prostor to vysvětlit ve třídě, že někdy zařadit film třeba můžeme, anebo naopak, proč třeba jenom koukat na filmy není vhodné, že tam musíme zařadit to a to. Takže pro mě, jak říkám, je to dialog. Napadá mě k tomu ještě, když jsem viděla tu hodinu, tak byli zde žáci, asi 2, kterým z mýho pohledu přišlo, že je nevyvoláš úplně stejně jako ostatní. Byl to nějaký záměr? Jo, Verčo, je to tak. Já jsem vlastně tím, jak jsme byli vystaveni trošku stresu z toho natáčení, tak jsem v podstatě asi 2 žáky vědomě nechtěla vystavovat právě
stresu zvýšenému, tím, že by měli odpovídat. Oni totiž vlastně mají potíž s mluveným projevem a chviličku jim i trvá, než si to rozmyslí a tak podobně. Tak jsem vlastně, řekla bych, tady víc zaměřila ten individuální přístup, ten aspekt, že jsem je nechtěla vystavovat tlaku. To slyším moc ráda, protože to je vlastně ta individualizace. I přesto, že pravidla toho, té podpory pozitivního očekávaného chování vlastně deklarují, že všichni budou dostávat stejnou pozornost a stejnou zpětnou vazbu, ale tady je to vlastně eliminace stresu, tak to je moc dobře, že to takhle máš, za to moc děkuju. Vím, Aničko, že ty seš výchovný poradce, tak pracuje s těmi dětmi tak, jak pracuješ ještě s ohledem na to výchovní poradenství? Pracují takhle všichni učitelé u vás ve škole nebo jsou rozdíly? Je to tak, Verčo, já jako učitelka při své práci vnímám, kde se se třídou pracuje a kde ne, kde vlastně ta třída má ještě rezervy právě v tom třídním managementu a kde je potřeba posílit pozitivní zpětnou vazbu a vlastně více podpořit ta pozitivní očekávání. Ale tady bych vlastně chtěla zdůraznit, že je strašně důležité vlastně spolupracovat učitelé mezi sebou navzájem, protože pokud jsem to jenom já ve svých hodinách angličtiny, která se snaží vlastně s dětmi pracovat tímhle způsobem a byla bych jediná, tak to nebude fungovat, ale pokud je nás víc a máme podobnou filozofii, tak potom ta třída takhle hezky pracuje. Mm-hmm. Takže kdybych to měla jako přeložit si do své řeči, dá se říct, že vy vlastně tím, že táhnete za jeden pro vás, tak dáváte dětem tu jasnou strukturu, co se od nich očekává, pokud tak dělají, tak pozitivní zpětnou vazbu a oni můžou růst, protože se mají o co opřít? Přesně tak. Jaruško, teď jsme viděli hodinu v 7. třídě angličtiny. Jak se ti ta hodina líbila? Protože já jsem úplně nadšená, mě se moc líbila. Já jsem byla taky moc spokojená, líbily se mi reakce a aktivita dětí. Je to teda 7. třída, kde máme 3 ukrajinské slečny, máme tam 3 děti s podporou. Byl tam chlapec, který teda mě velice překvapil, že byl hodně aktivní, snažil se, psal na tabuli a ukrajinský děvčata taky musím moc pochválit. Splnili úplně všechno, psali si, co bylo třeba, tak jsem jim snažila našeptávat. To jsem si všimla, to jsem viděla, ano. Aby tomu lépe porozuměli, myslím, že se k tomu postavili moc hezky. Řekla bych, že to bylo i tím, že měli docela zajímavý takový přirozený téma oblékání, tak to jim asi bylo bližší, že se v tom našli, měli tam spoustu obrázků, měli to na tabuli. Myslím, že tohle téma se jim jako hodně líbilo. Hodina byla pestrá a mně se na tom líbilo, že jsem je mohla nakouknout pod ruku a že to, co nevěděli, tak to jsme si tam ukázali a vlastně úspěšně všechno dodělali. A myslím, že z toho měli i sami dobrý pocit. Vypadalo to, že jsou všichni velice spokojení. Že měli radost. Ano. Tak to se mi líbilo. Mně se moc líbilo to, že paní učitelka využívá kartičky s těma smajlíkama na zpětnou vazbu a všimla jsem si, že ty si obcházela a koukala, jaký ty smajlíci jsou, jestli někdo nerozumí, jestli potřebuje tvoji pomoc. Vnímala jsem to správně? Bylo to tak? Určitě, ale já jsem tam chodila tak jako automaticky a zdálo se mi, že na 99% stejně rozumí. Dobře, někdo nedal jako palec dolů. Bylo to dobrý. Děkuji moc. Martino, ty jsi zástupkyně tady ředitele ve škole v Zelenči. My jsme teď byli se podívat v hodině v 7. třídě u paní učitelky Preclíkový a viděli jsme, jak ta třída funguje a viděli jsme i práci na třídním managementu pomocí pravidel. Vy jako škola máte ta očekávaná pravidla nebo pravidla očekávaného chování všude po škole vyvěšená. Pochopili jsme, že s nimi pracujete i s dětmi, že jsme viděli i ty pravidla, jaké zpracovávali děti. Můžeš popsat vlastně, jak jste k tomu přišli, jak dlouho to děláte a co to vlastně pro školu přináší? Mm-hmm, určitě. My jsme měli to štěstí, že jsme se jako škola dostali do projektu, jako pilotní škola projektu PBIS,
kde jsme začali pracovat na pozitivním chování. Dlouho jsme o tom přemýšleli, protože to je něco, co nám dává smysl v interakci s dětmi, protože chceme samozřejmě mít méně práce nad problémovým chováním a více se věnovat výuce. A proto jsme se zapojili do tohoto projektu, kde jsme prioritně začali pracovat na první úrovni a stanovili jsme si několik zásadních pravidel nebo očekávání pro naši školu. Na těchto pravidlech spolupracoval celý učitelský sbor, takže jsme postupně nabalovali takovou jako sněhovou koulí, jsme si říkali, co je vlastně pro nás důležité a z toho nám přirozeně vyplynula pravidla bezpečnosti, poctivosti, respektu a hlavně té spolupráce. A ta pravidla jsme interaktivně začali používat v těch třídách. Je to cesta dlouhá, pomalá, těžká, ale má své výsledky. Každý z učitelů má na to nějaký jiný náhled a pokud bychom se tříštili, tak vlastně nedosáhneme toho základního a to je ta jednotnost celé té školy, aby ty děti se cítily bezpečně. Takže musíme neustále připomínat a neustále mít na očích ta pravidla, což pomáhá i nám, dospělákům. Proto si viděla, že u nás je to všude, v každé třídě, na chodbách a do toho zapojeme i ty děti, aby si ta pravidla oni sami vytvářeli, namalovali, nakreslili, dělali to jako divadelní scénku, prostě nacvičili s tím svým kantorem. A to už necháváme plně na nich, jak to pojmou v tom managementu té třídy. Ale ten základ je pro všechny stejný. Uhum. My tady mluvíme o PBIS, já teda asi vysvětlím, že to je podpora pozitivní očekávaného chování, aby každý věděl, co se od něj očekává, že se má chovat. Používáme tady i výraz pravidla, já bych asi upřesnila, že ten čtyřlístek, který vidíme, to jsou spíš hodnoty školy a na to potom navazují ta pravidla v jednotlivých místech. Když se ještě vrátím k tomu, že jsi říkala, že učitelé to z žáky nějakým způsobem stvární, nacvičují. Nacvičují to jen na začátku roku, nebo je to průběžně a jakým způsobem se dál s tím jako pracuje během školního roku? Ano, zásada je na začátku roku, tam je velká práce, protože jim to musíme připomenout. My jsme vlastně v tom projektu 2 roky s tím pracujeme, takže začátek roku je zcela zásadní, velká připomenutí, ale ukázalo se, že je důležité připomenout ta pravidla vždy, když jsou nějaké prázdniny, delší volno, takže tam zase dojde i k tomu nácviku. Ten nácvik těch pravidel probíhá i prakticky, kdy my třeba, když dám příklad, jdeme s dětma po chodbě, učíme je chodit vpravo, dojdeme do té jídelny, tam si ta pravidla zopakujeme a znova to jakoby nacvičíme. A pak se osvědčuje v těch hodinách, kdy vlastně podle toho, jakou tu aktivitu já zvolím, tak i já sama jako pedagog vím, co tam může být, jaké úskalí a připomenu si některá očekávání, ne třeba všechna, ale to, co zrovna potřebuju k té aktivitě, aby mi ta hodina proběhla tak, jak jsem si ji připravila. A k tomu vlastně vedeme i ty dospělí. By tady to připravili. K tomu mě ještě napadají 2 věci, jako reflexe na to, co říkáš. Znamená to, že všichni učitelé jedete stejně, nebo abych teď jako učitelé nenabili dojmu, že abych to mohl dělat, tak musíme 100% v tom jet všichni. Je to tak u vás, nebo není? Zatím to tak není. Je to takový ideál. My bychom rádi. My jsme zajedno v těch zásadách, která i ve vizi školy, to jsme opravdu zajedno. To ti učitelé to vzali za svý. Ale ta pravidla ne každý je úplně dodržuje a ne každý je dodržuje na 100%. Ale zase na jednu stranu jsme živý organismus, jedná se o děti, jsme dospěláci, nikdy není den. Někdy musíme burácet nebo nastavit takové pravidlo, aby se někomu něco nestalo. A jdeme takovou postupnou cestou. Takže zdaleka zatím nejsme u konce a myslím si, že dlouho nebudeme. Dost často děláme i krok zpátky. Což třeba si řekne člověk, to není správně, naopak. Nám se ukázalo, že ano, že to je správně, že my se můžeme vrátit krok zpátky a znova si to připomenout a zase na tu svoji stranu toho pozitivního chování přivedeme další duši z toho učitelského sboru. Ono se netýká jenom učitelského sboru, my máme i hodně asistentů, pedagoga,
A týká se to i vlastně všech přítomných ve škole. Takže se snažíme jít tím příkladem a i navzájem se pochválit. A to je to nejtěžší. Pochválit paní učitelku, ano, to si udělala teď moc pěkně, to se ti povedlo, jsem ráda, že jsi mi to poskytla. To je někdy ještě těžší, než pochválit ty děti. Já za to moc děkuju, že jsi to takhle řekla, protože mě to nahrálo. Já jsem se chtěla zeptat, jestli je to jenom o pravidlech. Ale teď slyším, že ne, že to je o nějaké pozitivní zpětné vazbě, takže se snažíte každému dát pozitivní zpětnou vazbu na jeho konání. A jaký je ten důvod, aby byli lidi motivovaní, aby rádi chodili do práce, nebo co zatím přesně je? Možná i to, aby měli méně práce. Protože ve chvíli, kdy nám tohle všechno bude fungovat, tak my se budeme cítit fajn, budeme se cítit, že nám to všechno jde, budeme se cítit uvolnění, budeme se cítit zároveň bezpeční, protože jakmile jsou ty mantinely nastavené a ty hranice jsou tam dané a já vím, co mě čeká, to dítě ví, co mě čeká, tak vlastně jsem v bezpečí. A když nám tady to všechno bude fungovat a mělo by fungovat, tak vlastně se dostaneme k tomu, že nebudeme řešit špatné chování, negativní chování, budeme se více věnovat té výuce a to nás naplňuje. Takže vlastně ta motivace je hrozně veliká. Budu mít méně práce. To víc času na děti. Hezky poslouchá, krásně, že to budete poslouchá. Učitele mít víc času na to učit, když vlastně malinko věnuju korekci toho chování. To je fajn. Ještě bych se chtěla zeptat, myslíš, že vám pomohlo nastavování toho očekávaného chování ve chvíli, kdy přišli ukrajinští žáci, nově příchozí z jiné kultury. Ano, protože my vlastně jsme najeli hned té první vlně, takže nám nejdříve přišlo 10. Teď už jich máme dohromady 28, těch dětí. Máme mohlo to hodně, protože vlastně tam to zaznívá, byť v češtině, na obrázky nebo tím čtyřlískem. Ním jsme to na začátku na nějaké pravidlo. Stačí ukázat čtyřlístek. Stačí jenom já třeba ve třídě mám s rukama máme pravidla, kdy si pomohlo zase v tom bezpečí. V tom, že ví, co přijde, co se děje. Se uvolnit. Takže rozhodně tady to si myslím, pro ty děti, kteří vlastně mají ten odlišný mateřský. Vrátila úplně na prvopočátek, říká, že 2 roky to zkoušíte, zavádět jste teda na cestě. Dovedeš už teďka posoudit ten rozdíl, jaký byl, než jste vstoupili do projektu a začali pracovat na těch hodnotách a pravidlech a dneska? Dovedu v některých třídách, protože opravdu někdo, kdo se tomu věnoval od začátku a ty děti jsou na to zvyklí, tak už se vlastně nad tím ani nepozastavují a umějí se pochválit, umějí si říci, co se povedlo, umějí se i sebehodnotit, což je taky velký pokrok. Takže to jim určitě pomohlo v tom, že tam ta práce byla a že ty hranice mají nastavené. Snížil se takový ten ruch po chodbách. To byla naše hrozně velká priorita na začátku, takže tam už ty děti vědí, že jdou vpravo po schodech, jak se chodí, kde se mají postavit, jak mají stát. A dělají to tak nějak mimo děk a vlastně nám to všem ulehčuje život. Takže v tomto ohledu je to určitě přínosné a vidíme výsledky. Ale je to mravenčí práce. Ale po 2 letech vidět výsledek je moc hezký. Je krásné. I na naší velkou školu. Ano. Já moc děkuju za to, že jsme mohli vůbec přijet k vám do školy, že jsme mohli vidět takhle krásnou hodinu a mohli si popovídat s tebou, s paní učitelkou i paní asistentkou. My děkujeme tobě, děkujeme štábu a určitě se zase přijďte podívat třeba za 2 roky schválně, jaký ten skok tam bude, co se nám povede. Super, děkuji. Díky moc.